Ahoj, další díl Dostaň Agátu je Vydělej si na ulici. No, chtěla jsem si vydělávat tím nejstarším řemeslem, ale přece jenom už mám dítě a manžela, teda skoro manžela, který by mě zabil. Takže jsem se rozhodla, že budu měnit to, co najdu po kapsách. No, co by taková matka mohla mít po kapsách? Dudlík. No a zkusíme, co si za tenhle dudlík vyměním. Jdem na to. Dobrý den, můžu se vás zeptat na něco? Znáte takovou tu pohádku, jak měnil až vyměnil? Já mám dudlík a potřeba bych ho s váma za něco vyměnit. Máte něco? A nesmí to být peníze. Já se pokusím si jako vydělat na nějakou pořádnou věc, tak to zkouším, jestli to jde takhle. Tak co? No, mám mastičku na zimu. Tak mi dejte mastičku na zimu a vyměním a já vám dávám dudlík. První výměna. Tak na začátku jsme měli nový dudlík. Jsem si dávala, co vyměním použitou mastičku. Můžu se vás na něco zeptat? Znáte takovou tu pohádku o tom hloupém Honzovi, jak měnil až vyměnil? No jestli to byl Honza, já znám o nějakém dědečkovi. Nebo dědečkovi, no já jsem začala s dudlíkem, dostala jsem za to mast na opary. A potřeba bych to vyměnit dál. Nesu kamarádovi svačinu. Super, tak to vyměním za svačinu, pojďte, to je výborný. No tak to je úžasný a dostaneme za to svačinu. Tady, že to, ať si to dá kamarád, aspoň zhubne. A co pak to je ještě? Nějaká gronská pomazánka. Gronská pomazánka, no tak uvidíme, děkuju. Nevyměnila byste to za něco, za cokoliv. To sníte? No to nesním, to mi nechutná, že jo. Říkal bych, že pomazánkou jsme si trošku zavařili. Za pomazánku. No, tak co ta pomazánka? Jak si ženská řekne o kytku? Tak krásný, tak tady měním, děkuju. No nevím, jestli si takhle vydělám na něco. Nemáte třeba lístek na metro za tohle? Lístek na metro, super, to je jedno, tady máš kytku. Díky. Nevyměnil by se mnou za něco, co máš u sebe. Super. To jsem koupil tam od pána, co tam prodává u metra. Tak děkuji, já ti za to dám tady ten lístek, jo. Teďka jsem hloupej Honza. Ne, já jsem hloupý Honza. Fakt, děkuju. Disco, partizani. Disco, partizani. Partizani. Takže buď budu tlustá nebo zmalovaná. Zatím to nevypadá na žádný prachy, ale já ty prachy z někoho dostanu. Já mám takovou hru tady. Začala jsem dudlíkem, měla jsem lesky na pusu a teď mám bonbony a potřebuji to za něco vyměnit. Co mi dáte? No klidně můžu dát prachy jako? Jo. No. Co, 50 takový bonbony? A bys měl na svačinu. To mi fakt dáš stovku za bonbony, jo? Tak děkuju. Tak já myslím, že si začínám pomalu vydělávat, ne? No tak kilo už mám, ale já bych chtěla něco většího, tak to zkusíme vyhrát. Dá se vyhrát za 100 hodně peněz? Třeba 750 000. Tak mi ale ukažte automat, který dává. Kdybych to věděl, tak bych to hrál taky. Já mám ráda tyhle, ale. Tak zkusíme ten prostřední. Jsem tak trošku gambler. Wishing and hoping and thinking and praying. Tak co, vyhrála jsem něco? Tady jste to prosím. Korun. Super, děkuju. A pak, že je hazard blbá věc. Ne, děti, neměli byste to hrát. No a já si za ten litr asi půjdu něco koupit. Neviděla jsem, že to je tak snadný. Takže si půjdu asi vybrat prstínek od Misakiho, když mi ho táta nechce koupit. All you gotta do is hold him and kiss him and love him and show him that you care. Show him that you care. Dobrý den. Tak já jsem Agáta, těší mě. Já jsem Líva, těší mě. A já jsem chtěla říct, já od rána hraju takovou hru, že měním, až vyměním. A já jsem začala s dudlíkem.
a hrozně jsem si přála prsten tady od vás a skončila jsem na 1000. Aha, takže vy máte pro mě 1000 korun a chtěla byste od nás Diamonds and Pearls nějaký prstínek, jestli Přesně tomu tak, rozumím. no a ještě jako nějaký větší. Něco bychom vybrali a podívejte se, co by se vám z toho líbilo. No tak já bych za tu 1000 určitě tenhle. A to nejsou teda diamanty, jo, když to tak vypadá. Není jo, no tak to nevadí. Takhle jeden, na malíček, na prostředníček, Aha, takhle. ale to je 1000 korun, ne 1000 euro. Aha. Já bych vám pravděpodobně tyhle ty dva slíkla a tento jste se akorát tak trefila, to se vejdem. No a nešlo by to nějak jako, protože ono je to hezčí, že jo, když jsou takhle ty dva, tak dobře, kdybych tady tenhle ještě nechala. Ano. A kdybych měla teda tyhle dva. A pak byste si to ještě musela u mě odpracovat. A co bych musela tak dělat? Asi byste mi vítala hosty a protože jste super obchodnice, tak byste mi pomohla tady to království těch prstínků rozprodat. Já si myslím, že by vám to šlo, jak to tak vidím. No a nemohla bych vám radši uklidit? No, kdyby to bylo takový měsíční úklid, tak jo. Tak dobrý, tak já začnu uklízet. Děkuju. No tak stálo mě to za to. Sice mám 2 prstínky, ale taky měsíční brigádu. No nevadí. Těším se na další úkol, protože vy mě tak nedostanete. Čau.